vás vítám v pořadu Móda bez mola. Jmenuji se Gabriela Premusová a tento díl si užijí všechny milovnice casual stylu. Co to je casual styl? Jedná se o styl, který vychází, dá se říct, ze sportovního stylu, ale je doplněn o takzvané městské prvky. Základem tohoto stylu je pohodlíčko a pohodlí, takže za sebou mám kolekci Nidenmark, kterou aktuálně teď objevíte na www.lagabriela.cz. Už se nám pomaličku blíží doba vyklízení šaten a šatníků a casual styl je skvělou volbou ve chvíli, kdy v práci nemáte dress code, už třeba dejme tomu, jste i na důchodě, můžete si chodit v čem chcete, nebo máte svobodné povolání, můžete si chodit v čem chcete, nikdo vás nenutí do žádných kostýmů nebo do nějaké elegance a vyznáváte pohodlí. Jak jsme si řekli hned na začátku, casual styl a jeho odkaz je právě v pohodlí. Ale není to tak úplně sportovní móda jako klasický sportovní styl, ze kterého si trošičku půjčuje a půjčuje si trošku z elegance, namíchá to a do toho jde casual styl. Odpovědí opravdu je značka Nidenmark a její novinky, které se záhy představíme a samozřejmě si řekneme pár tipů, rád a triků, jak vyzrát na to, jak v módě udělat třeba postavu vyšší, štíhlejší a všechno tak, aby vám bylo dobře a aby se to uměli vy sami krásně zkombinovat ve vašich šatnicích. Důležité je se zamyslet tady, jestli casual styl je váš šálek a pokud ano, tak pouštíme video, kde si ukážeme první kombinace a variace na téma casual styl a Nidenmark. Kolekce je přenádherná. Já vám tady povídám a povídám o jednotlivých kouscích, ale víte, až když to dáte na sebe, tak se přesvědčíte sami, že mají v sobě nějakou takovou sílu něčeho zcela jiného a odlišného a to já oceňuji na značce Nidenmark originalitu. Přestože bych byla klidně v total looku od hlavy až k patě v jedné barvě, jak vám tady pořád říkám, tak dbejte na to, aby tam byly zajímavé prvky, které třeba vás vyčlení trošičku z té typické čisté ležernosti, ale dodají tam něco navíc. Ať už jsou to na této bundě cvočky, detaily, druky, zajímavé partie zad, na kalhotách opět vidíme vlastně, a co jsme si ukazovali na těch zelených, tady tyhle ty prošívání, které tvarují tu nožku a opravdu vypadají nádherně. A když je to na té béžové nebo zelené a máme ten total look od hlavy až k patě v jedné barvě, tak to jsou ty niance, které právě dotváří ten celek a udělají z toho modelu něco extra. Samozřejmě je na vás, jestli tento lehký svetřík necháte v černé, anebo budete volit tón v tónu. Opět ta transparentnost toho svetříku v tomto looku v béžové udělá svoje. Já věřím, že béžovou kombinovat určitě umíte a jedna z barev, která se k béžové nádherně hodí, tak je právě tady tato broskvová, někdo říká meruňková, nechám to na vás, to názvosloví, každopádně přiblížím vám barevnost, abyste viděli, jaká ta barvička opravdu je. A ukážu vám i záda. Já osobně mám takový tip trik, protože miluji jógu, miluji takové to sklidnění právě, kdy já mám třeba pracovní nasazení docela divoké a občas je to opravdu každou hodinu jsem někým jiným, od kameramana, střihače, vizážisty až po opravdu ženu, která tam jde uklízet WC nebo utírat podlahu. Takže můžete si představit, že to je každou vteřinku něco jiného a ta jóga mě sklidňuje. A tyhle trička jsou, milé ženy, úplně geniální na jógu. Takže jsem objevila opravdu tričko, které se teda dá nosit klasicky, podvrstvovat a různě s nima pracovat.
A nebo pak vezmete tento kousek nebo tento kousek a dáte si právě k tomu ty zmíněné legíny a tam to, milé ženy, dává smysl. Ano, když jdeme cvičit, proč ne? Takže toto je můj tajný tip trik k těmto tričkům, protože ženy často řeší, jaký pěkný kousek si třeba pořídit a chtěli by něco. Nejsme úplně specialisté na oblečení, na toto cvičení, ale toto používám já a teda schne to perfektně, hned to máte suché, jdete. Je to prima teda tričko i samozřejmě do různých stylingů. Když jsme u těch barviček, tak u nich také zůstaneme. Já vám ještě předvedu úplně skoro poslední kousek a pak se s vámi rychle budu muset rozloučit, protože si řekneme, proč tak pospíchám. Každopádně teď ještě tady ke kalhotům, barvičkám a vyloženě výbornému střihu značky Niedermark, protože tento střih asi vidíte, že je trošičku takový podolkový, velmi pohodlný, velmi příjemný, v pase pružný, dole se zužující. No a co mě na tom velice, ale velice baví, tak je ten crash. Crash to znamená schválně nakrčení, je to něco, co se na cestách prostě využije určitě, když dáte do kufru, do batohu, potřebujete cestovat takzvaně na lehko, tak kdo holduje barvám, miluje barvy a nechce jenom tu béžovou a tu kaky a tak dále, tak já vřele doporučuji, protože i ženy s tvarovaným pozadím vypadají v těchto kalhotech skvěle. Vy už určitě víte, že my ladíme ty kousky k sobě, takže nejenom, že tady máte ke kalhotům tílko, ale v další kolekci, která bude následovat, se určitě objeví trička a jiné kousky, které doplní základové kalhoty. Takže se můžete těšit ještě na doplnění těch rodinek a doplnění těch kombinací. Jen tak nastíním, že tam budou i flitrové záležitosti k těmto kalhotům, kde se právě spojí trošičku takového něčeho extra, extravagantního k kalhotám, které bychom možná zařadili spíše do takového opravdu streetwearu, casual stylu. Takže máte se na co těšit, milé ženy. No a my už teď pojďme na video a za chvilinku se vrátíme a ukážeme si úplně poslední dva kousky a popovídáme, proč jsem říkala, že pospíchám. No a teď už pojďme na věc. Kousek, který já osobně miluji, je to tunika, která je košilová, je prodloužená, v pase se dá, nebo lehce pod pasem se dá stahovat, má kapuci, je to prostě něco, co jen tak nikdy nenajdete a vypadá to báječně, ať už to necháte na volno, anebo dospod vlastně vrstvíte tílka a necháte tento kousek jako takovou lehkou bundičku prodlouženou. Velice pěkné samozřejmě ke kalhotům, které mám na sobě, protože ono se tam spojí ty materiály a vypadá to báječně. Je to opravdu na vás, jak vytvoříte ty rodinky, jak vytvoříte ty outfity. Každopádně toto je za mě počin, který se Niedermark velice povedl. My už víme, kde ho najít, takže na www.lagabriela.cz můžete hned žhavit a chytat svoji velikost. No a tady to už vidíte, to už je můj osobní kousek. Já jsem už ho teda prala, takže nemám to úplně správně narolováno. Ale je to kousek, který se takto pod krkem vlastně stáhne, vznikne takový velmi zajímavý límec. Je to styl safari, takového luxusu a opět vidíte, že ten detail je v té zelené, to znamená perfektně bude ta košilová halenka nebo halenka ladit k těmto kalhotům. Takže zase uděláte si setík, když prostě někam přijdete.
Tak za mě tohle určitě vzbudí pozornost, přestože to není lesklé, není to prvoplán, je to prostě opravdu takový ten casual streetwear, který je ale zajímavý. No a cože se u nás vlastně děje a proč jsme teď takový trošičku zaneprázdněnější než obvykle? My na týden prodejnu La Gabriela v Opavě zavíráme. Na týden. Takže zítra je poslední možnost, kdy nás navštívit. Já osobně zde budu od 2 hodin až do večera se vám věnovat, takže kdo by ještě narychlo potřeboval nutně něco a ví, že prostě musí si něco koupit, nevím, na oslavu, na ples někam, tak to určitě, prosím, milé ženy, nenechávejte na ten následující týden, kdy vám nikdo, ale nikdo neotevře. A v pondělí za týden se chystá velký reopening. Já věřím, že budeme natáčet i reelsy na Instagram, na shorts, tady na video. Určitě se o tom dozvíte i vy všechny, které nás sledujete tady na Módě bez mola. A mi bude velkou ctí vám představit po 8 letech naši prodejnu v novém kabátku. A já už se těším na ty všechny reelsy, které tam společně vytvoříme a určitě i na YouTube tady vlastně videa, které vytvoříme a budeme stylovat v tom novém prostředí. Samozřejmě studio nám zůstává, takže i odsaď se budeme dále vídat. No a kéž by nám také přálo počasí a my už mohli i s kolegyňkama dalšíma vyrazit ven a ukázat vám to takzvaně z ulice ty kousky. Ale nějak se tomu pořád nechce. Jinak e-shop klasicky samozřejmě funguje, takže na našich stránkách www.lagabriela.cz najdete i přes tu uzávěru toho našeho klasického kamenného obchodu všechno, jak jste zvyklé. Mimo jiné zde najdete samozřejmě obrovské slevy v outletu, takže kdo by ještě něco potřeboval nebo jede třeba na letní dovolenou, chce si tam pozevlit hezky a vybrat něco pěkného, tak určitě tam neváhejte kliknout. Teď aktuálně je tam teda pootvíraná kolekce Denmark a o víkendu být váma, tak určitě sleduju Facebook a určitě se kouknu namátkově na náš e-shop, protože tam pečeme novinky od značky Nary. Takže proto tak spěchám, protože je kolem toho hodně práce. Já vám děkuji, že sledujete náš pořad. Líbili jsme se vám, líbí se vám my, tak dejte like, protože mnoho z vás, co se kouká, tak u nás vůbec nenakupuje. A krásná zpětná vazba je prostě dejte like nebo odebírejte náš kanál. To je tak, že kliknete tady na to kolečko, což je odběr kanálu, tam když kliknete, tak už se nás jen tak nezbavíte. No a já také mávám veškeré konkurenci, která je na druhé straně a sleduje nás, protože i to je důležité. Já jsem velmi ráda, že můžeme takhle povznášet celou Českou republiku v módě. Já věřím, že tyto nabité informace z naší Módy bez mula skvěle využijete. Mějte se krásně a příští díl bude opět ve čtvrtek v 18:00 YouTube Móda bez mola s La Gabrielou.